Dobrý den, přátelé. Vítám vás u prvního vysvětlovacího videa od spuštění mého nového webu matematikátor.com. Tohle video tam bude taky. Pokud si dobře vzpomínám, tak naposled jsem skončil vysvětlováním logaritmů a udělali jsme jako nějaký jednoduchý příklad na logaritmus. Tak dneska si uděláme taky jednoduchý příklad a bude to tentokrát rovnice. Vezmu si logaritmickou rovnici, úplně jednoduchoučkou, logaritmus z x rovná se 2x logaritmus 5, 2x logaritmus 5 plus logaritmus 4. Tak, než to začneme nějak zuřivě řešit, jo, tak co to znamená log? Je to logaritmus o základu 10, jo? Když tady není zapsaný žádný základ, že jo, tak to znamená, že to je takzvaný dekadický logaritmus, to znamená, když napíšu log x, tak to znamená, že to je logaritmus o základu 10 z toho x. Jo, tak to je taková jako bokem poznámka. No a jak to budu řešit, že jo? Když řeším obecně, vlastně já jsem ještě nevysvětloval, jak řešit logaritmický rovnice, že jo? Takže logaritmickou rovnici potřebuju řešit tak, že to budu nějakým způsobem upravovat pomocí těch vztahů, že jo, který jsem vysvětloval minule a který jsou, tuším, že vysvětlený ve videu, který se jmenuje něco jako logaritmus teorie plus příklad, nebo něco jako teorie 2, tuším. Tak a potřebuji to upravit do tvaru, kdy budu mít logaritmus o nějakém základu z nějaký věci rovná se logaritmus o tom stejném základu, jo, stejný základ a píšu třeba 10, tady v tomto případě z nějaký prostě jiný věci, jo. Když mám logaritmus z něčeho rovná se logaritmus z něčeho jiného, no tak to kolečko se musí rovnat tomu obdélníku, že? Takže pak jakoby ty logaritmy vynechám, jo, ono je to samozřejmě malinko jako složitější, ale klidně si to takhle můžu myslet a pak prostě napíšu tohle, jo. A vlastně přesunu se od rovnosti těch logaritmů k rovnosti těch jejich argumentů, jo. Ale bacha, musí to být tak, že mám logaritmus z něčeho rovná se logaritmus o stejném základu z něčeho jiného. Nesmí tady být žádný dvojky nebo trojky nebo něco, nesmí tam být takhle součty, nesmí tam být násobení, nic. Logaritmus rovná se logaritmus, OK? Tak, a jak to budeme na ten tvar logaritmus rovná se logaritmus upravovat? No bo budeme používat ty vzorce, že jo, který jsou jako vysvětlený, že jsem řekl v tom předchozím videu, jo, tak já to nebudu opakovat, když tak se podívejte na tu předchozí video, já tady ty vzorce použiju. Tak, tohleto si smáznu, tohleto si taky smáznu a půjdeme na to. Tak, první z těch vzorců, nebo jeden z těch vzorců je, jakoby se používá, když mám nějaký násobení, jo, mám číslo krát logaritmus, jo, tak já můžu to 2x logaritmus 5 napsat jako logaritmus 5 na druhou, jo, to číslo odsaď přesunu do mocniny toho argumentu. Plus, to opíšu logaritmus 4, že jo, a tady to budu mít pořád logaritmus x, jo, tak. A teď použiju ten další vztah, že jo, který je na součet logaritmu. Součet logaritmů je logaritmus součinu, neboli, a to já napíšu radši, ne, logaritmus A plus logaritmus B je logaritmus A krát B. Jo? Tak. To znamená co? Že ten můj logaritmus x vlevo rovná se a vpravo budu mít logaritmus 5 na druhou krát 4. Jo, a dám to radši do závorky, aby bylo jasný, že to je obojí argumentem toho logaritmu. Tak 5 na druhou je kolik? To je 25 krát 4 je 100. Takže tady dostávám logaritmus 100 a vlevo mám logaritmus x. Jo? No. To znamená, jsme v tom stavu, že jo, logaritmus něčeho rovná se logaritmus o stejném základu něčeho jiného, takže x je 100, hotovo, jo, nazdar.
všechno. Takže používám logaritmické vzorce na úpravu té rovnice tak, abych dostal logaritmus něčeho, rovná se logaritmus něčeho jiného, a pak vynechám ty logaritmy a dostávám výsledek. Tak jo, přátelé, mějte se hezky, příští příklad bude trošku složitější, všechny další příklady a všechny další videa a tak dále najdete na www.matematikator.com a můžete tam psát nějaké svoje dotazy a tak. Tak jo, mějte se hezky.